Ahoj, já vás zdravím, Petr Mára, nový video a dneska se chci podívat na ten nejvýkonnější MacBook Pro s M3 Max čipem. V černý barvě Space Blacks. Mým cílem je dneska podívat se na ten novej MacBook Pro 14 palců, konkrétně se bavíme 14 palcový MacBook Pro, česká varianta, 16 GB CPU, 40 GPU, 64 GB sdílený paměti a 2 tera disk. A je to Space Black, to znamená černá barva, která mě hodně zajímá. Asi si pamatujete inkoustové modrou nebo tmavě modrou na MacBooku Air a ta přece jenom trošičku chytala otisky, možná trošičku víc. Uvidíme, jak na tom bude tady ta černá. Pak chci ten stroj taky otestovat z hlediska výkonu, který za mě už je hodně daleko proti tomu, na co ho běžně potřebuju. Dál vám chci ještě dovysvětlit jednotlivý nuance nový řady MacBooku Pro, ať už se bavím o 14 nebo o 16 palcích, abyste eventuálně věděli, jak Apple aktuálně škáluje ty jednotlivý stroje. A pojďme to nejdřív unboxovat, protože na to se těším úplně nejvíc. Černý pletený kabel s MagSafem. Pěkný, černá barva. Klasická nabíječka v bílé barvě. Máme tady něco nového, předpokládám, že ne, ale podíváme se jako vždycky. Je zásadně, kolik tady máme. Dvě. A návod zabírá asi tak dva obrázky. OK, ale to je moc pěkný. Nechytá. Je to... Není to vůbec jako matný lepivý. Vůbec se na to nechytají otisky. Je to podobný jako stříbrný MacBook Pro, akorát že v černý barvě. To vypadá hezky. To vypadá fakt hezky. První pocity. Já jsem se přihlásil. První věc, která vás nadchne, je fakt ta černá. Já nejsem úplně velký fanoušek Space Gray, protože to prostě není ani černá, ani černá. Já mám moc rád silver barvu, protože mi to prostě připomíná první MacBooky nebo Powerbooky, takže jako emočně jsem spíš inklinuju k té stříbrný. Ale ta černá je jako moc pěkná a ten materiál je fakt dobře udělaný. To znamená, nemusíte se toho bát, že to bude upatlaný, protože to prostě upatlaný není, nic na tom nevidím. Takže tady to Apple zvládnul skvěle. Druhá věc, která je u tohohle stroje důležitá, je samozřejmě výkon, protože tady to je ta nejnašlapanější varianta M3 Max. Já jsem tady teďka aspoň v rychlosti pustil Geekbench, to znamená benchmark, jsou to jenom čísla, neberte to, že nutně na tom poznáte, jak se ten počítač chová, ale jenom pro vaši představu. Jo. Výkon z hlediska jednoho jádra 3144, když to srovnám s Mac Studiem, který má Geekbench tady nejvýkonnější, tak má největší hodnotu 2803 a tady máte 3144, takže je to výkonnější než M2 Ultra, což jsou v podstatě dva spojený M2 Max chipy a tady je výkonnější. Jo. Když dám multicore, tak tady ten má 21399, a zase, když se podívám na nějaký nejvýkonnější Mac, který je na trhu, tak je to zase Mac Studio, který má 21319. Tady to překonává prostě M2 Ultra chip. O malinko, ale prostě v podstatě jako předchozí
nejlepší čip, který jste měli, teď dostáváte M3 Max, takže jsem zvědavý, jak bude vypadat M3 Ultra. Samozřejmě tady máme 3 nanometrovou technologii. Apple tady zároveň začal ty čipy trošičku škálovat, takže dneska si tady ten počítač, ten 14-palcový, můžete koupit i s tím základním M3 procesorem, což dřív nešlo, tam šlo vždycky jenom Pročka nebo Maxi. Zároveň ho ale nedostanete v té černý, pokud chcete černou, tak si můžete koupit M3 Pro nebo M3 Max chip. Zároveň to tam zase Apple ještě škáluje, že má M3 Pro ve dvou variantách. Tak buď to 11 jader CPU, 14 jader GPU, který je levnější, takový jako slabší, a pak máte 12 jader CPU, 18 jader GPU, jo? Takže on ho vlastně jako udělal v té, řekněme, normální variantě a v té lehce osekaný. Pokud se bavíme o M3 Max, tak tam je jedna varianta, to znamená 14 jader, 30 jader. Čili vy si v základu můžete vybrat 14 jader CPU a 30 jader GPU, pokud se bavíme o M3 Max, ale ještě si můžete připlatit nějakých 9000 navíc a pak tam máte 16 jader CPU a 40 jader GPU. A to je ta varianta, kterou tady teďka já mám. Rozumím, takže to je ještě vlastně custom upgrade nad rámec toho, co se standardně prodává v obchodech. To, jak Apple aktuálně pozicuje MacBooky Pro a primárně teda ty, co mají M3 Pro nebo M3 Max, je samozřejmě profesionálové kreativní činnosti a vlastně ten nejslabší tak trošku říká tady to pro ty z vás, který točíte videa, děláte fotky a tak dále, a ty vyšší varianty pak posouvá spíš směrem tvorby 3D obsahu. Teď jako velmi zjednodušuju, samozřejmě všechny ty skupiny jsou schopny se vytěžit, ale je vidět, že Apple je aktuálně velmi silný ve výkonu CPU jako procesoru a vlastně hledá tu cestu, kde nejvíc vytěží GPUčko, to znamená grafickou jednotku, jo. Proto tam dělá takový ty změny z hlediska toho, kolik si ta grafická jednotka alokuje paměti, tak aby si vzala jenom to, co potřebuje, a ne víc. Proto mluví o ray tracingu jako o novince, která samozřejmě jako z hlediska 3D si ta není novinka, ale je to něco nového, co u Apple. Proto se snaží získat AAčkový hry, aby byly co nejrychlejší na Macu. Jedna varianta, kterou bych chtěl otestovat, je Lies of P, jako hra, která je dostupná na všechny platformy a předpokládám, že tady poběží velmi, velmi hezky. Zároveň, což nestihnu v tomhle videu, ale v dalším videu bych se chtěl podívat na možnost hraní her pro PC svět, to znamená v rámci virtualizace, a zajímá mě vlastně, jak si tady ten nejvýkonnější M3 Max chip s tím poradí, jestli to dává smysl. Samozřejmě asi si nekoupíte takovýhle počítač pro to, abyste na něm hráli hry z PC světa, to nedává smysl, ale dokážu si představit, jsou lidi, kteří ho mají primárně na práci a zajímá je i gaming. Apple zjevně zajímá gaming víc a víc, proto ho tlačí na iPhoneu, proto ho tlačí na Macu a dává pro mě smysl vlastně ten svět trošičku víc objevit a však vám prezentovat, co tady ten konkrétní procesor zvládne. V každém případě Apple tam standardně uvádí, že je to o 15% výkonnější, než když máte M3 Pro, tak M2 Pro, respektive o 10% oproti M1 Pro, což pravděpodobně jako můžeme vidět na těch číslech. Já jsem u minulého videa sledoval vaše komentáře z hlediska důležitosti výkonu a vlastně vypadá to, že pro běžného člověka je ten výkon už relativně jako hodně daleko a budu ho schopni asi vytěžit opravdu jako profesionálové, který právě z hlediska exportu jsou schopni jako vytěžit to, co ten stroj aktuálně nabízí. Další věc, která samozřejmě stojí za zmínku nebo je důležitý zmínit, je jas displeje. Máte 16 nitů, pokud se bavíme o HDR-ku, což je takový ten peak jas, ten nejvyšší možný, ne, není celou dobu. U SDR, to znamená ne HDR-kovýho obsahu, se bavíme o 600 nitech, což je o 100 víc než u předchozí M2, M1 varianty. Z hlediska portů se tady bavíme o tom, co máte standardně v MacBooku pro 14 palců, respektive 16 palců. To znamená, máte tady jeden, dva, tři Thunderbolt, USB-C porty, máte tady nabíjení přes MagSafe, audio, SD karta, když to zjednoduším, a HDMIčko. To samý má 16-palcový MacBook Pro, máte 14-palcový MacBook Pro, který má sobě jenom M3 čip a ten má o jeden Thunderbolt port méně, což je taková ořezaná verze Pročka, protože tam má jenom M3 čip a má o jeden port méně, což je důležité jako vidět v případě, jestli to budete vybírat. Za mě je to klíčový je výkon, který je jako neuvěřitelný. Aspoň pomoc podle toho benchmarku, ten systém se chová jako absolutně responsivně, nejde tam nic, jako, co by vás překvapilo z hlediska pomalosti. A druhá věc je samozřejmě ta černá, na kterou si myslím, že Apple sází jako na to, že někteří lidé budou chtít upgradeovat, ne protože možná nepotřebují tolik ten výkon, ale když už chtějí upgradeovat, tak se jim bude líbit právě ta černá barva. Já ho jdu začít testovat z hlediska gamingu, zajímá mě, co vy si o téhle nové barvě a o tomhle stroji myslíte. Dávám smysl, nedávám smysl, jak se vám líbí ta černá versus stříbrná nebo space grey. Díky mu za váš čas a mějte se fajn. Ahoj.